Máme tady další zavírák, který se tak trošku vymyká původní produkci firmy Cold Steel. Jmenuje se prostě a jednoduše AD10. Nevím proč 10, ale AD znamená Andrew Demko. A Cold Steel přiznává, že tenhle ten model vychází z většího Formaxu. No, to je ten velký robustní nůž, který udělali se čtyřpalcovou čepelí, to je to For, na maximální robustnost a odolnost. Tohle je taková lehce zmenšená verze, ale s robustností, pevností si asi s Formaxem nezadá. Je to zase takový ten model, co je na rozhraní mezi pevným nožem a zavírákem. Má tendenci ty pevné nože nahradit. Oni to tam hezky píšou, že pokud nechcete budit pozornost a chystáte se někam mimo civilizaci, tak vlastně použít zavírák, který je téměř tak odolný jako pevný nůž. Zavírací nůž nikdy nemůže být tak odolný jako pevný. Nicméně většinu úkolů tenhle ten nůž dokáže splnit stejně jako pevný nůž. A je pravda, že jsou země, kde pouzdro s pevným nožem, který vám čouhá někde spod bundy nebo visí na pásku, nemusí budit tu správnou pozornost, špatnou pozornost vzbuzuje. Zvláštní široký klips. Je tam i ten druhý, protože na druhé straně je to reverzně šroubky. Takže pokud si ho chcete přehodit, tak musíte použít ten druhý. Triatlok to už je standard a pro robustnost každého zavíráku velmi důležitý ta pojistka. A triatlok to splňuje na 100%.